Psychiatrie je lékařský obor, který se zabývá studiem, příčinami a léčbou duševních onemocnění. Zabývá se stavy, které jsou patologické, tedy nemocemi. Lékař, který se věnuje tomuto medicínskému oboru, se nazývá psychiatr. Hledat tedy u psychiatra radu do života, neboli jak se správně chovat v situacích, které jsou běžné a tedy netýkají se onemocnění, je většinou k ničemu. Na takovýto dotaz vám může psychiatr sdělit pouze svůj osobní a nikoliv odborný názor, protože to není otázkou psychiatrie. Nejčastěji se na nás obrací pacienti s poruchami nálady, s různými úzkostmi, s různými úzkostnými poruchami. Poměrně velké množství pacientů je také se závislostmi. Vyšetřujeme často pacienty s demencemi. A protože můj specializací je i psychosomatika, tak se sem často objednávají pacienti s psychosomatickými obtížemi. Pořád mají lidé strach z psychiatra a je k tomu v dnešní době vůbec důvod? Tak musím říct, že ano. Je to samozřejmě kraje od kraje různé. Předtím, než jsem začal pracovat v Příbrami, jsem pracoval na Karlovarsku, předtím v Praze, tak ty oblasti se liší, ale dá se říct, že všude do značné míry stále ještě přetrvává strach u lidí objednat se k lékaři kvůli psychickým obtížím s tím, že u psychiatra a u psychiatrických onemocnění stále přetrvává určité stigma dopadající i na ty pacienty s psychickými obtížemi. Takže nemocní se pak se zřejmě obávají, že by byli zařazeni do nějaké skupiny takových neblaze stigmatizovaných pacientů, obávají se toho, a k vyšetření se pak neobjednají, což je škoda, protože pak ty obtíže přetrvávají dlouhou dobu, vlastně zbytečně, bylo by možné jim často velice rychle pomoci a oni se zbytečně trápí, tak snad se to do jisté míry zlepšuje, ale zejména u starších ročníků to strach ze stigmatu pořád přetrvává. Musí mít pacient k vaší návštěvě například doporučení od svého lékaře? Ne, není to nutné. K nám se objednávají pacienti i bez doporučení praktika a vyšetřením samozřejmě poskytneme. Pane doktore, je vztah mezi tělesným a duševním stavem člověka? Samozřejmě. Tak dokonce je to tak, že většina obtíží, s kterými se obrací pacienti na somatické lékaře, na lékaře, kteří léčí tělesná onemocnění, tak mají nějakou souvislost s psychikou. A dokonce zhruba třetina z nich má přímo psychogenní původ, to znamená, ten původ tělesných obtíží je v samotné psychice. Takovým poruchám nebo stavům říkáme, že jsou to psychosomatická onemocnění nebo psychosomatické poruchy. A takové stavy, i když se projevují tělesnými obtížemi, tak je potřeba léčit nástroji, které má k dispozici psychoterapie, psychiatrie, psychosomatika. Co vy sám, pane doktore, v současné době považujete v tomto oboru za největší problém? Tak určitě přibývá hodně pacientů s depresemi a s úzkostnými stavy, zřejmě v souvislosti s ekonomickou i politickou situací v zemi nebo v celé Evropě. Ale co já osobně považuji za největší problém, to je přibývající nebo navyšující se počet závislých pacientů, zejména na alkoholu. Obávám se, že ten problém alkoholové závislosti je u nás velmi málo medializován, věnuje se mu málo pozornosti. Více se hovoří o těch nelegálních drogách, ty se probírají docela často. Nicméně závislost na alkoholu u nás dostoupila takového stupně, že jsme podle některých hodnocení první na světě, pokud jde o počet závislých, na počet obyvatel, podle jiných hodnocení až druzí teda. Takže se s někým dělíme o první a druhou příčku. Považuji to za obrovský problém. Chodí sem
s veliké množství lidí, kteří užívají pravidelně alkohol, nejsou si vůbec vědomi toho, že nějakým způsobem manipulují vlastně s těžkou drogou. Nemají ze svého pravidelného pití žádné obavy, nemají pocit, že by to byl nějaký problém. A jak říkám, to užívání velice podceňují. Myslím si, že se ten problém bude dále stupňovat, že těch uživatelů je obrovské množství. V tuhle chvíli je prokázaných nebo diagnostikovaných závislých asi 700 tisíc, ale těch škodlivě užívajících, to je naprostá většina národa. Jo? A kdo neužívá alkohol, tak je téměř jisté, že užívá nějaká sedativa. Takže ta naše dospělá populace, bohužel dá se to tak říct, je vlastně kompletně závislá. Buď na alkoholu, nebo na sedativech. A těch lidí, kteří by neužívali vůbec nic, tak je naprostý minimum. Takže my jako národ jsme vlastně národ závislých. To považuji za největší problém. Pane doktore, působíte pouze v ambulanci zde oblastní nemocnice v Příbrami, anebo navštěvujete i pacienty přímo v nemocnici? Pracuji jako ambulantní lékař tady v ambulanci a zároveň mám na starosti ostatní oddělení nemocnice, kde pracuji jako konziliář, psychiatr. To znamená, dělám konziliární vyšetření hospitalizovaných pacientů na jiných odděleních. Je toto vyšetření hrazeno zdravotními pojišťovnami? Psychiatrické vyšetření i psychoterapie, kterou tady v ordinaci poskytujeme, tak jsou hrazeny ze zdravotního pojištění všech pojišťoven. Psychiatra a psychoterapeuta doktora Martina Konečného najdou pacienti v areálu 2 z Daboř oblastní nemocnice Příbram v budově H v prvním patře.